cestující, prosíme pozor. Z důvodu nákazy na trolejovém vedení je omezen provoz v úseku Ostrava hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží. Obnovení provozu se předpokládá od 12 hodin. O postupu budete průběžně informováni. Děkujeme za pochopení. Moravský Písek, Hodonín, Řeclav, Podivý, Zajičí, Šakvice a Brnohlavní nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 8 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích